Mega novinky z elektronického sportu vám přináší energetický nápoj Tiger. Jaký ty si myslíš, že já jsem typ ženy, prosím tě, Dido? Já nevím, já jsem tě ještě moc nezažil, no. Mám s tebe trošku strach. Ty si myslíš, že já jsem žena, která snad bije takového sympatiáka, jako si ty? Tak to potom. Jasně, no. Tak Ozzyho toho musím zmlátit, že jinak bychom to nenatočili. Ty novinky elektronického sportu. Ale takového milého chlapce, proč by ho byla, že jo? Po týdnu vás opět vítáme u tentokrát maximálně nabitého NES. Na domácí scéně si představíme CSGO reprezentaci pro World Championship. V zahraničí si zrekapitulujeme LCS. A téma konečně o E-League. Hearthstone, nebo aspoň sledujete, určitě vás zaujala akce Hearthstone Championship Tour. No a jedna její část se bude hrát tady v Reloadu, jsou to Summer Preliminaries. A možná si říkáte, že vlastně vůbec nerozumíte tomu systému, o co go. No a my jsme se do toho ponořili, do toho problému, a teď vám to vysvětlíme, jak vlastně celá ta Championship Tour funguje. Příští víkend se znovu po celém světě rozezní známá hudba ze hry Hearthstone, jelikož se bude hrát každoroční preliminaries. Další sezóna této akce od studia Blizzard je tady a opět sjednotí ty nejlepší hráče z celého světa. Celkem se můžeme těšit na souboj 160 hráčů. Toto číslo zahrnuje 128 nejlepších hráčů nynější sezóny plus 32 kvalifikantů z Tavern Hero. To proběhne den před samotným preliminaries, ve kterých už půjde opravdu o hodně. 8 nejlepších se znovu vydá do Los Angeles a budou bojovat ve světovém finále. Na české preliminaries se můžete těšit v herním klubu Reload 12. až 14. srpna. Nebyly by to kompletní novinky elektronického sportu, kdybychom si nevzpomněli na oblíbený Overwatch. Tato hra je už teď i u nás velmi populární a svědčí o tom také turnaje a nově spuštěné ligy. Je velká šance, že se této hry dokonce dočkáme i na letošním MČR. ESL liga pojmenovaná Go for Overwatch už je na světě několik měsíců a slučuje ty nejlepší celky u nás. Minulý týden proběhlo měsíční finále, kde se utkalo 8 nejlepších týmů naší scény. Nechyběla zde jména jako NecroRazers, Esuba Intel nebo Majestic Lions. Nakonec se celkového vítězství radoval v současnosti nejsilnější tým Fraternitas. Zase si tak upevnili své jméno jedničky české scény. Česko i Slovensko už několik dní zná své ESGO reprezentanty pro letošní ročník turnaje The World Championship 2016. Tento souboj národů se může pyšnit velkou popularitou a proto se každá země snaží vyslat do boje to nejlepší, co má. Českým kapitánem se stal hráč Esuby Intel Caparzo, který neváhal oslovit hned 10 známých men. Nechybí například zkušený Oscar z bývalých Hellraisers nebo hráči z týmu Extatus či Erines. Naopak kapitán slovenského národňáku Guardian sáhl pouze po osvědčené kvalitě a pětičlenná sestava nabídne jména jako Styko nebo Frozen. Která země se podle vás dostane nejdále? Dejte nám vědět v komentářích. Skvělý úspěch oslavila CSGO sestava týmu Esuba Intel, a to v minulých dnech na online turnaji portálu Skilla. Toho se zúčastnilo 16 evropských týmů, včetně takových jmen jako jsou Millennium, Playing Ducks nebo Mysterious Monkeys. A právě v této konkurenci československá pětice uzmola zlato a k tomu finanční odměnu v hodnotě $1,500. Výhru si Esuba vybojovala ve finále proti evropské organizaci Creation, když na mapách Nuke a Mirage nedala svému soupeři žádnou šanci. Za dvě odpoledne si tak kluci vydělali víc, než o co se bude hrát například na nadcházející mistrovství České republiky v počítačových hrách. V každých novinkách elektronického sportu pro vás máme vždycky nějakou novinku z Čech i ze zahraničí. No a teď se podíváme do zahraničí. Dota 2 už zase trhá rekordy, tedy přesněji řečeno D International 6, největší událost kompetitivní Doty v tomto roce. Překonání rekordu v hodnotě prize poolu je ale každoroční samozřejmostí tohoto turnaje. Loňský D International přinesl největší finanční dotaci v historii e-sportu, $18,5 milionů. Letošní ročník akce, která se již popáté odehrává v severoamerickém Seattlu, ale tuto hranici překonal o celý $1 milion a zdaleka nekončí. Dočkáme se pokoření 20-milionové hranice? Po 9 týdnech je základní část letního splitu League of Legends Championship Series u konce a fanoušci napjatě vyhlížejí playoff. Pokud jste to prošvihli, nevadí. Přinášíme vám krátkou rekapitulaci.
Na starém kontinentu se na první příčku opět vyšplhal jarní šampion G2 Esports. Spolu s ním do semifinále překvapivě míří dánská sestava Splice, která na poslední chvíli vyrvala postup mezi nejlepší čtveřici z rukou hráčů Fnatic. Na sestupových místech uvízli Rocket, Schalke a překvapivě Origin, finalista jarních playoffs. Český zástupce Freeze se do playoff sice dostal, ale podle všeho to nevypadá, že by si jej měl zahrát. Trápí jej zranění ruky, které se podepisovalo na jeho výkonech v posledních několika týdnech. Aleše v roli marksmana dočasně nahradil Forgiven. Ameriku v letní části soutěže opět terorizovali TSM následování týmem Immortals. Do Relegation Series míří Phoenix One, NRG Esports a Frogenův Eco Fox. Na vyřazovací fázi se můžete těšit od 13. srpna. No a dnešním tématem bude E-League. Koukáš? Koukám. A něco říkáš? Neříkám. Neříkám. Ale kouká. Koukám. Na to, jak velkou událostí E-League byla, se jí u nás nedostalo příliš pozornosti. Nevadí, teď, když už je největší světová liga s nemalým prize poolem u konce, si ji pojďme alespoň shrnout. Veledílo spolupráce WME, Turner Sports, iBuyPower a dalších partnerů nabízelo kromě skoro půl druhého milionu dolarů silný tým účinkujících, analytiků a komentátorů. Dvouměsíční rozvrh celé soutěže nabídl netradiční formát pro 24 týmů, což přineslo dvě extra kvalifikační fáze. Po odehrání základních skupin se o žádném překvapení mluvit nedalo, tedy alespoň dokud nepřišel dlouho předvídaný přestup hráčů Luminosity pod křídla SK Gaming, který byl proti pravidlům celé soutěže. Pětice Brazilců tak byla diskvalifikována a E-League přišla jako jednoho z hlavních favoritů soutěže, tak o bývalou sestavu SK Gaming vystupující jako Team X. Ta se musela spakovat ze stejného důvodu jako Fallenův tým. Markantní změny ve výkonech zaznamenali hráči Virtus Pro, kteří si po nepovedeném finále v základní skupině museli projít kvalifikačním předkolem pro playoff. Populární polská sestava předvedla pět po sobě jdoucích duelů bez ztráty jediné mapy, a to včetně velkolepého výkonu ve finále proti Fnatic. TAS, Pasha, Bialy, Snax a Neo, jehož neuvěřitelný výkon ve finále značně usnadnil zisk trofeje, si tak odnáší triumf v premiérovém ročníku této velesoutěže a spolu s ním samozřejmě 400 000 dolarů. Po dlouhých měsících je tak Virtus Pro opět na vrcholu. Dnešní novinky elektronického sportu končí, ale my vás lákáme na Gamescom, kam všichni vyrážíme společně, budeme se mazlit, teda ne my. Mega novinky z elektronického sportu vám přinesl energetický nápoj Tiger.